Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa z série Hercephone 4 z modu Meliundon za Francii. No a v minulém epizodě jsme teda zahájili válku proti NATO a zjistil jsem zajímavou věc. Zjistil jsem tu věc, že ono stačí, že kapituluje Turecko, který o to není daleko, ale důležitá věc, ono když kapituluje moc brzo, tak my s tou budeme mít hovno. Což teda znamená, že musíme zachovat tak, aby jsme získali ještě nějaký body tady. Což znamená, že necháme kapitulovat Bulharsko a pak tady ty jednotky přesuneme do Evropy a když taky můžeme přesunout pak zpátky. A tady připravíme veleofenzivu. Letecky jsme to měli zvládat, tak uvidíme. To je maličký letiště. Potřebuji tady toto. Protože jako my máme evidentně větší sílu než oni. Naprosto evidentně. Bulharsko kapitulovalo, paráda. Což znamená, tady si to už Řekové pořešijou sami. A my se přesuneme tady do této bitvy. Počkej, já jsem to měl vymyšlený. Já jsem si říkal, že jich mohl zabrat nějakému státu, který má hodně divizí, jednotky. Kolik máte taloši? 18. Tak dobře, seberem Talianům. Seberem to Talianům, bude to evropská země, což znamená silný divize. Algérii a Tunisku. To je 37 divizí dohromady, to není zlé. To se tam dělají, tam někoho zabijou venku, ty vole, teď. Ne, tak tady toho fakt ne. Dobře, potřebujeme nový velitele. Potřebujeme nutně nový velitele. Ještě máme a taky potřebujeme nějaký velitele, který hodíme nahoru. A který tomu budou velet. No a jeden bude lehce přetížený, ale to nevadí, protože tady ti velitelé budou mít za úkol jenom stabilizovat linii. To je celý, to je celá jejich funkce, prostě jenom stabilizujou linii, zatímco my budeme útočit ve velkým. Jakože fakt jako ve velkým. Jako teď jsme teda vyrovnali síly do značné míry, ale to není všechno. A teď teda jedna část zaútočí. A uvidíme, jak to půjde. Já jsem sám hodně zvědavý. Postoupili jsme už, jo, už postupujeme. On to teda bude lehce krvavější, ale to nevadí. Já mám teď jistotu totiž, že nás jen tak nezatlačijou zpátky, když při nějakým svým velkým útoku zahájou. Takže se prostě udržíme, mám jistotu. Tady jde vidět, že jsou nuceni ustupovat. Ropa, do píče. Stabilizujte finance. No, už jsme stabilizovali, dobrý. Tady ty bych strašně rád vzal do Aliance, jenže bohužel. Ta Čína to moc nefíluje, ale to je blbý docela. Co se dá dělat, no? Budeme válčit i proti Číně. A hele, obklíčení. To je solidní problém pro ně. To je pro ně hodně solidní problém. Další stát skončil, co znamená minus spoustu divizí.
To my jsme v Bavorsku tak hluboko. Dobré. Co to Turecko? No prohrajou časem. Tady moc není o čom. Co ta Itálie? To je kde vlastně? Asi potom musím najít na schválnou, abych věděl. Aha, ona už se blíží k konci. A ztrácí ho nebo získávají? Oni furt ztrácí body ještě k tomu, aha. Tak vy jste dobří. Nevím, jestli to zdá jenom mě, ale oni jsou vyčerpaní natolik, že pošleme do útoku i tady ty jednotky. A tady těm předěláme ofenzivu. Tak, teď bychom měli ještě víc vymaxovat ten útok teda. Teď tam s náma postupujou i ty italské jednotky. Což za mě je super. A hlouběji, pojďme. Tady už vstupujeme na území Česka normálně. Až kapituluje Německo, tak se jim docela rozpadne. Hele, tady jsme taky dobře chytili. Česko a Polsko, jako to nás fakt nezastaví. Ty vole, došli jsme fakt daleko. Komu to připadlo, jako ty vole. Dobrý nám, já už jsem si říkal, že WTF. Necháme to teď chvilku, až se zničijou tady ty. Tak, super. Tady jsme u Prahy. Tyhle, co ta Ukrajina dělá? Ona se rozpadla. Ukrajina se rozpadla. To jsem neviděl v životě. No a teď už je to nazdar bazar úplně. A stejně ještě budeme postupovat, protože to Turecko to už jako kapituluje teď časem, tady bych se nebál příliš. Oni jsou na tom už tak špatně, že tady to už jim nic nepomůže, jsou ztraceni. A nám pomůže, když tady budeme dál pokračovat v útoku, a víte co? Ať se ještě zainteresujeme i do války zde, tady do těch velkých měst. To je přece jenom co tady s těma. To je akorát na škodu, tady mi tolik divizí. Česko už je taky pryč. A Polsko už to taky čeká. Může někdo vysvětlit, kde jsem vzal 7000 konvojů? To je jako docela hustý. Bych mohl zlikvidovat to Togo, ty vole, teď. Nádhera. Tak, tady jsou naše posily. Tady se ještě drží o turecké jednotky, hustý. Taky jsem taky vyšleme. Ty vole, já vydělávám peněz. Vatánen, vole, 34. Tady nevěřím v nějak dlouhý trvání té jejich obrany. To asi nechcu, hele. Tak a je to. A mám 1600 bodů, výborný, to jsem přesně takhle jsem si to představoval. Takže. Loutečka. Na Německo na celý nemám. Takhle. Lucembursko taky zloutkujem.
Proč bys chtěl jako Sýrie, proč bys chtěl jako Sýrie mít, to nechápu, mít území v Evropě. Nebo jako chápu na jednu stranu a na druhou vůbec. Co dělají ti Syřani? Proč neberou proč neberou tu Turecko? To mě palice nebere vůbec. Tak, přemýšlím, jestli se teď do toho vložíme tady. Asi spíš ne. Teď si nám všechno budu dohadovat, kurňa. To už je moc trošku, ne, těch 600. A tady to za tolik není. Mám 3000 bodů, jako. To se musí využít. Já, už mi to padá. Budeme se teda dohadovat, no. Už nám ani tady na to, a který to je, to tady to on, tak to nechte, no. Co vám na to mám říct, kurňa? Tak si to... Ježíš, já jsem nebral, ale to... Já jsem na to zapomněl, do prdele, vole! Počkej, není to exit game. No já jsem si říkal, tak. Jaj! To jsem nechtěl takhle. Na to jsem zapomněl, protože do Turecka se nesrat. Zabrat Maďary, možná Bulhary. A zrovna Turecko, i když to je chudej stát, jak svině to Turecko. Se na druhou stranu, co si budem. Oni tam nic tak slavného nemají. My jsme na tom značně lépe, co si budem. Takže zase v klidu bych to tak viděl. Uvidíme, až se to načte, jak to půjde dál. A pak se uvidí. Nebo my už jako víme, že to zase trvá, to je hrozný ta hra. To je problém toho Millerundo, no no. On je strašně velký už. Už je přerostlej, ten mod. A jako strašně přerostlej, úplně zbytečně hlavně. Jo, dobrý, už ji útočíme, tak to je v pořádku potom. Tak, a teď pokus 2, takže začneme tady. Pokračujeme Nizozemím. Lucemburskem. Dále. Germany. Tentokrát se mi do toho ani nikdo nesere. On taky podezřel moc bodů, ty vole. To je zas. Syřani jsou jako neoblobní. Tady to je naše budoucí ropa jako. Takže to jen tady fakt nenechám. A tady na ty nemůžu, to je škoda. Jinak je všechno moje. Ne. Já jsi to posral úplně. To není možné, já to vždycky poseru, já jsem neudělal toto. Do piče už, to není možný, proč se mi to furt děje takový věci. Jaj. Takže znova, hej, já tady nesmím pezru umřu. A ještě nejhorší, že si za to můžu já, vole. Si můžu nadávat tak možná sobě. Což je docela na nic. Tak jdeme na to. Jdeme na to, uvidíme, co z toho teda bude. Doufám, že teď už z toho teda něco bude reálně.
Tak co bude, to jsem zvědavej. No, ale zase Millerium Dawn, takže dlouhý načítání vlastně, no, tak to je bomba. To je fakt super. A už! Tyve, dneska to bylo rychlý. Pozor na ně. Pozor na ně. Tady stačí jenom koukat, co se bude dít. Můžu ještě udělat toto. A to nějak nic neudělá, jako. Teď už to udělám správně, přísám bohu. A jedeme. To je 1400, dobře, jebneme to tam. Proč na to nemám? Všechno mě pokradou, zloději. Nic nebude, všechno patří mě, vole. To už mám, dobře. Přemýšlím, jestli získat... Bulharsko, nebo Turecko, anebo se zaměřit na námořnictvo. Zaměřme se spíš na námořnictvo. To bude věc, kterou nám už pak nikdo neveme. Tyba, a nedaj si říct s tím, vole, furt mi to chcou brát. Ty vole, nedám vám to, ani byste se rozkrájeli. Tak, teď zkusíme pomoct Sýrii. Tak nic, no, Sýrie, sorry. Měli jste zabírat něco, co vám reálně k něčemu bude. Takže confirm an exit, asi. Doufám, že teď mám fakt všechno už. Výborně, Polsko chce hned půjčku, nasrat. Mně to zůstalo, ty výdělky, ten nesmysl, to mi nemohlo zůstat, refresh. Ty pičo, jak mi to mohlo... Jaj! No tak, ty pičo, to je hezky. No, než to zrušíme. Tak to pošlu sem. Kde máte nějaký úkoly nebo co? Necháme je odsaď teda vypadnout. Teď oni vlastně musí opouštět na to, že? Dobrý, je to naše loutka. Tak. A kde je tady nějaký přístav nebo něco? Až tady, aha, super. Teď najdeme námořnictvo, že to tam za zvenku dělají, ty vole. To je něco odporného. Furt nějaký bordel akorát. Tak, sem a ne, sem. Tak a uvidíme teda, co z toho bude. Tak, už jsem to tady zrušil, ten bordel venku. Vyakceptujeme to. A jsme velcí. A co teď? Dobrý, tak už jsem spokojený.
co bychom mohli, tak je snížit military spending. Vlastně ještě nemůžu úplně efektivně. Češi chcou taky k nám. Tak, tím pádem máme teď jednu, počkej, kdo vládne v tom Česku? Matouš Havlíček. Kdo to je, vole? O tom jsem v životě neslyšel, o Havlíčkovi. Jinak tady vidím, že klasické státní zaměření. Oni byli nějaký fámy o tom, že Česko má dostat svoje a hovno. Ty volá nic. Jak to? Do prdele. To teda ne, jako to si vyřešíme. A jsme tam, dobrý. Naše námořnictvo teda vyráží. No ale jako jinak jsem dost spokojený. Ta není, co bude dělat ta Čína, ta je na tom zle. Tu už z toho asi nikdo nevyseká. Měl si vzít nějakého spojence. Rozjedeme to do dvou stran. Aby se neřeklo. A jako nemám na to, jo? Tak asi... Co s tím, jako? Já jsem se tam vylodil. Jo, a tady ty dementy, konečně se těch se zbavíme. Ale už vyděláváme. Ty bude nezávislá Čínská republika, hustý. Nacionalist Outlook? Zdravím, zdravím! Dobré dofo. Takže oni zničili Čínu proto, aby jim tam dosadili nacionalisty. To bylo, máte štěstí, že oni nemají žádný státní zaměření, ty vole. Protože to by stvořili hodně vražednou věc jinak. No a my teda jdeme se podívat tady na ty další srandičky. Dobře, na čase poskládat nový ty. Nový obrněný vozidla i tanky a další věci. Ano, teď jsem to udělal chytře, jsem si zrušil veškerý věci, které jsem z toho měl. Můžu to nějak zrušit? Asi ne, že? Protože když to zruším, vrátí mi to ty body. Aha, to už nejde zrušit, dobře. No, tak jsem kokot, no. To je prší seasonu, to zase ne, vole. Zase v klidu, hele. To už nic není, co by se nám tady z toho hodilo. Už jenom ekonomické srandy. Tak jo, dobré. Jdeme se nám designovat nové věci. Já bych dal asi APCP, to na tom jsme teď hodně blbě. Dáme tomu kola. Jaký je v tom rozdílu, kurva? Malej, tak to necháme bejt. Nahodíme autokanon. Tak, určitě.
tohle. Přemýšlím, co ještě, sakra. To je good nápad. Ty vole, to bude rychlík. Jaký to má pancíř? 51. To není sice žádný zázrak, kurva, ale nějak na to musím teď našetřit. Kolik dostávám? 0,14, už na to mám dobrý. Tak super, takže konečně zahazuju druhou generační a naskakuju na čtvrtou generaci rovnou. To bych řekl, že je hodně v pořádku. No a ty teda šetříme o 106, no. Ty vole. Dobře, bude na čase asi začít zabírat nějaký ty státy, evidentně. Úplně evidentně, kde mám nejblíž k zabrání. Nebudu vám půjčovat. Jsem chtěl tu Sýrii, že? Kvůli manpoweru a takovým věcem. A kde je ta Sýrie? A teď by mi to reálně mohlo vyjít docela rychle, si myslím. Děkujte to. Start military aid. 4000. Teď by mi to fakt mohlo vyjít docela rychle. Jsou islámisti, ty vole, tak to ani hovno, vypůjdete. Ty vole, to moje námořnictvo, to už je taky hodně hustý. Škoda, že ta Čína to prohrála. Dobrý, oni prodělávají jak svině. Jsem z toho měl trošku obavy, ale vidím, že to bude v pořádku. A já jsem teď na tom úplně otřesně teda. Ty jak můžu tak prodělávat šíleně ty státy. Česko, berte si příklad. Ty ve Polsku valí. Ti to nejsou naši, ale to Německo to je otřes. Ty oni to nepochopili, že musí jít přístavem totiž. Dobrý, utekli jsme. Jsme pryč z pasti. Tak, dobré. On Irák prohrál? Irák neprohrál. Takže odchází jou z Iráku. Hustý. Že Irák prakticky vyhrál. To je hodně hustý. Tak uvidíme, jak to tady se bude vyvíjet dále. Proti nám stojí docela solidní aliance, ale musím říct. Ty vole, je to taky zadlužení až po uši. Jdeš do řitě. Proč ještě nic spout svoje divize? Tak, to bude ta Sýrie, že už. Ty, jak tady mohu začít likvidovat už nějaký státy, ale já chci primárně pohřbít Sýrii. Kolik potřebujeme bodů? 1125, dobře. Tak pojďme Sýrijko. Tak, a teď vám to ukážu. To nám dá 600. Přemýšlím, co na to bude ideální. Tady není nic tak jako ideálního. Vlaky jsou na to dobrý. Že těch mám 5,5. To bude problematicky.
Všechno jim vyvezeme. Potřebuji zabrat co nejrychleji. Letadla jsou na to dobrý poměrně. Tady těch 77 nebo tady těch 400. Ano, 900, to už se dá. Co jim ještě sakra můžu vyvíst? Tady 2900. To mi moc nepomohlo. Sýrie je nejsilnější oficiální stát teď. Ti dostali jako hodně velkou podporu. Já jim potom zruším divize. A tím získáme manpower. Budu moci značně snížit military spending. Což je přesně věc, kterou potřebuju. Chvilku počkáme, ono to bude dobrý. A potom co nejrychleji zabrat Belgii a tady ty státy taky. Na ty se zaměříme hned poté. A co bych teda ještě mohl dovíst státům, který nás chcou opustit? Jako je Benin, Gabon a ještě jeden to byl. A Togo bych mohl dovíst nějaké věci. Tady budeme kontrolovat, jestli už tam nedorazilo. Za jak dlouho od ní? Za dva, výborný. To už bude prakticky teď, takže super. Jsem mega spoko. To je ta Sýrie. Tak. Děláte prdel, ne? Já mám vlastně zvýšený ty daně hrozně, tak konečně můžu snížit. Tak, můžeme snížit daně. Co teda připravím o dost peněz? Nebudu vám půjčovat, běž do řití. Tady za ty vole, jak může ten Oman mít 2400 vole, dělat si prdel? 2400. Všichni vydělávají. Ne, fakt reálně všichni vydělávají. Dokonce i investují. Tady ti teda ne. No, tam jako... Tam tomu člověk nepomůže. Dobře, tak jako další by se mohli zabrat nějaký stát, který má teď peníze. Tady ty, nebo Kuvajtíky. Kuvajt se snaží trhat. Chyťte je. Počkej, oni založili nějakou alianci, nebo co jsem tam viděl? Ne, já jsem se lekl. Ale další cíl asi teda fakt bude Kuvajt, jako. Já mám málo peněz teď. Takže vyřešíme náš nedostatek peněz. A budeme pokračovat dalšíma továrnama. Tady ponížíme další loutky. No a co teda chci dál, jako? To je ta otázka nyní.
Bych potřeboval nějaký zboha. Ne, já potřebuji vybrat první ty chudý státy. Takže budeme likvidovat ty chudý státy do začátku. A fakt se uvidí kam dál. Prostě jak ten stát prodělává, tak pryč s ním. Ale já vemu ten Oman, to je docela dobrý nápad, když jsme tak u toho. Ten Oman toho má evidentně jaksi málo, či co? A co tady ti, jsme na tom jak dluhově. Další úplně nefunkční stát, další nefunkční stát. Taky v prdeli, tady ti žijou v pohodě. Musíme prokontrolovat. Tunisko, úplně v pohodě, Algérie taky v pohodě. Z těch afrických států jsou taky skoro všichni v pohodě. Takže teď vezmeme Oman, nebo co to je. Jako další nejzadluženější stát náš. V naší alianci, i když to se bude rychle asi měnit. Aha, tak nejzadluženější je Německo. 13 miliard. Ty vole. Jak to jako uděláš těch 13? Dobře, další čorné je Německo. To je ten nejzadluženější stát. 13. To je 11? Co si děláte prdel? Ne, to je 1100. Tak doufám, že to je 1300. Ne, to je fakt 13. A to můžeme být rádi, že to je jenom těch 13. Budeme muset zaplatit dluh po Němcích, ty vole. To jsem fakt neviděl. Kde to je ten stát? Tady. Na tom bychom ale měli zamakat, když jsme tak teď u toho. Zamakáme na tom. Pošleme jim tam toho 5000. A získáme si teda Německo čistě jenom pro sebe. Tyhle, to je taky docela zadlužený stát, že? Když jsme u toho, tam mají 7000 jenom, aha, takže Německo je fakt nejzadluženější. Ty vole, to jsem neviděl. Jak se někdo může zadlužit 13? Jak je na tom Itálie jen tak mimochodem? Ty vole, hezky vydělávají, v pořádku. V pořádku, velice v pořádku. Já jsem se měl pomaličku zbavovat toho dloužku. Ten se teď teda brutálně navýší, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Nevím, proč mám jednotky tady, když by měl mít někde u Ruska. Ale jako jinak to máme krásný. Potom ještě sežereme Rakousko a tady tyhle ty státy. A budeme úplně v pohodě. Jen to teda bude chvilku trvat. Ale fakt je zajímavé, jak všichni fungujou. Jenom ti blbci dva. OK, že ne v pohodě. Ne, dobrý. Necháme to takhle. Tu mám 50%, haha. Ty pičo. Ty pičo. Ty pičo. Kurva. A ten Irák by se nám taky hodil. To běžte do prdele, vole. Schweinerein. Co ti Němci, už to vzdávaj? Já už to vzdávaj, super. Když získal tu Čínu pro sebe, tak to je prostě lovatej stát jak svině, ty vole. To by se koupal v frachách prostě. To bych mohl vsundat všechny. 139, ty vole. Nic nebude zrušit. Na jak dlouho mám tu nevýhodu z toho zabírání těch států, já nevím, kde to najdu. Ale nemůžu teď každopádně zabrat další stát a nevím, jak dlouho to bude trvat, což mě sere. Vysoce, nevím, kde to je. Možná, že bych to našel tady, tady to taky asi nenajdu.
Tak hold prostě počkáme, no. No, ale nejde to zatím. A která to je, ta sračka? Toto. No, jak dlouho to mám? Do 16. decembra, výborně, jdem vyřešit to Německo teď. Musíme dohnat tu Čínu. Až to frčí pořádně. A teď už to bude v pohodě. Zabereme Němce. A tím vyřešíme nejzadluženější stát. To už nám vypršelo. A pak další nejzadluženější stát je teda Brazílie. A tam je problém, že se to furt zvyšuje, ten dluh. Takže stoupá rychlejším a rychlejším tempem. Tu asi taky budu muset zabrat, i když zrovna tu nechcu. Jak to vypadá se stavbou ofisu? Ty nám totiž budou zajišťovat ten náš hlavní příjem tady. Brzo. Izrael joinul, jasný. A ten dluh Německa, to je pro mě úplně nepochopitelný, jak to dokázali. A po Brazílii, když tak, taky můžu sáhnout hned, takže to mě nějak žíly netrhá. Němci, už neutečete svému osudu. Máte to zpečetěné. Nebudu vám živit vaši armádu. Půjdu mě srát. To je problém, že ti Němci by to nedali dohromady nikdy. Tak už můžem? Už bychom prý mohli. Tak, aktuálně máme největší dluh, který jsme kdy měli. Ale vyděláváme 51 zase na druhou stranu. A to z toho nám hodně žere i ten dluh, jako. Tady to zrušíme. Máme tady dvě lodě ještě od nich. Jako nějakou laskavost, či co. Tak, teď jim ukončíme i plavbu lodí. Ty a Němci nám docela zavařili tady v tomhle z tom ohledu zase. Budeme se zase postavit nový ty reaktory. Reaktor do každé německé rodiny bych to tak viděl. Ty vole, tady ještě hodně plánů, ale... Tam je ještě hodně plánů na budování. A jinak se nám to docela povedlo. 2.15? Výborně, tak jdem to zlepšit. Kam jako vyšleme? Na hranici s Ukrajinou, jako my nemáme úplně konkurenci totiž. Jediný, co teď bude zajímavý, tak až vyšlu jednotky sem. Protože tady taky budou muset být úplně evidentně v té Brazílii. Což mě jako trošku sere, ale co se dá dělat? Kolik mám konvojů? Furt stejně. Co jinak zdroje? Ty jsou trošku lepší už. Brzo se budu moc začít soustředit. I na námořnictvo, takže super. Jinak mám šílený počty všeho, to je taky fajné. Už ani ten manpower mi neklesá, docela jsem si udržel vysoký. Takže super.
No jenže jich potřeba zvětšit sociální zabezpečení, vzdělávání a další věci. Jako jo, jsme sice větší, jenom to k prdu. Stejně ještě budu zabírat Brazílii. Tak jo, půjčíme Dánsku 0-0 nic. Přemýšlím o zvýšení daní, ty vole. Přemýšlím o zvýšení daní. Že to je blbost, to by byla sebevražda. Už tak má vysoký jak prase. Ani náhodou, daně se zvyšovat nebudou. Mm-mm. To už bylo moc nebezpečný pro nás. Tak, jak dlouho budeme čekat zase? Na tu Brazílii. 17. máj. Mhm, tak to do té doby... Počkej, doufám, že tento rok ještě jako... 2013, dobrý. Tak do té doby ale... Bylo opravdu hrozným dluhu. No, co se dá dělat? To je ale strašný. Ale je jako je fajn, jak dokážeme ten dluh korigovat hezky. Sice máme půjčeno 14 000. Ale splácíme. Tyva, na udržování toho dluhu dáváme 10. Jo, no, jsme pochopili. Ty, proč mi furt spoustí svoje divize posraný? Nechcu, nechcu. Počkám, a máme už i letadla, cajk? Nemáme, dobře, ještě musím čekat. Tady máme všechno, nemáme zbraně, ale zaměříme se na ekonomiku teď asi. Konkrétně na tu elektrickou. Něco mi, mám tušení, že bude problém s elektřinou, až zabereme Brazílii. Nevím, jak velký ten problém bude, ale bude tu. A tady to můžu asi ukončit dneska už. Takže tak, já všem děkuji za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.